Házená skáčko nám bez problémů startovalo, tak se podíváme na ten požární útok. Jak to dopadlo, hodí to právě parádě, protože Košiček je krásně ve vodě. Pivnaři letí dopředu, tak se na to pojďme podívat, protože Bečka je na svém místě, rozdělače taky tam, kdo má být. A už jenom záleží celá, ale předu všechno pro vraři a všechno to, že zde nás zapíše čas 17.03. Napravo 17.03, nalevo krásný 16.62. Takže zde nás se tímto výkonem posouvá na průběžné druhé místo, jestli se nepletu. A pokud budete chtít, tak se můžete znova podívat tady v opakovačce na to, co tady zde nás předvedla. Myslím si, že kluci budou spokojeni, protože všichni dobře víme, to jsou zkušení závodníci a letos to zase takhle poskládali tenhle ten tým a myslím, že jsou rádi, že jim to takhle klaplo a že ta 17 nízká tam je. Takže 17.03 a průběžné druhé místo.